Ale som aký vytenskal sa u synku, on tady moře. Sladký, neviem. No, to je jedno, proste chápame sa. A teďka som asi hrála jenom jeden den, tak jako jsem se spíš rozhlídla, co tady je a tak, protože jsem to nehrála asi týden, takže zase nevím. Ale jinak teďka jsem si, rozhodla jsem se, že bychom se mohli trošku zase začít, nebo takhle, mohli bychom začít zase zahradničit, takže jsem si tady hezky pořídila kytky, trošku jsem si tady sklidila, co se týče, proč já tady mám dvakrát pepřovník? Že to je pepřovník? Není, dobrý, fuj, jak to vypadá stejně, jak jsem se lekla, že to není stejný. A udělala jsem si dvě koupelny, protože jak víte, nemám ráda jednu koupelnu, protože se to nestíhá. Je to na prd. Jednoduše. A udělala jsem si krásný dort, protože mamka s taťkou mi mají vyrůst. Ona dneska, on až zítra, ale rovnou to vyrosteme jakože společně. Takže budu mít konečně dospělý. Protože teďka jsou mladý dospělý, jestli mě chápete. Takže necháme je vyrůst, rychle to urychlíme, doufám, že mě konečně povýšej. No, jsem se řekla, že mi to začne jíst. Tak tam přidáme další svíčky, aby to nikdo nemohl jíst, že jo? Známe, že by to sežrali. A necháme je vyrůst. Doufám, že mě teda povýšej. A chtěla bych dneska určitě stihnout trošku to zahradničení s tou holčinou, protože mám zatím dvojku, což jakože jde, ale mohli bychom, a on je taky nemocný. Vím, že mi tam někdo psal, že jsou nemocný, nebo že začala být, jakože měla skvrny na sobě, tak jsem si upkoupila lék, tak jdem hezky vyléčit. Super, máme starý, nebo dospělý. A jinak tady asi bych řekla, že nic. Většinou se budeme starat hlavně o ty kytky, protože když se podíváme sem, kecám sem, tak tady máme že zamčený balíčky, což bych chtěla je celkem, a netypické rostliny, tady máme od 7. úrovně, což jsme zatím druhá, což je jako fajn, ale určitě bych chtěla dosáhnout tý 10. určitě to nebude hned, bude to chvilku trvat, asi hodně dlouho to bude trvat, ale budeme se hezky snažit, možná bys veliko, mohli bychom sem dali. Ne, kašlem na to, nebudem sem nic dávat. Ani omylem. Sice tady máme jabko, máme tady nějakou. Bohužel tohle je jídlo a nemůžem to, to zasít, což je škoda. Celkem by mě zajímalo, jak by vypadal ten strom. Bohužel. A asi bych je mohla dát i opalovat tenhle ten dáš večer. Do týdne bychom se mohli hezky opalovat se, samozřejmě v plavkách. A ona zatím taky, protože nevím, jestli jde do práce. Dneska nejde do práce, ale určitě budeme podvědomě rozšiřovat své ochranářské způsoby. Takže mám to za úkol samozřejmě, že jinak bych to nedělala. No, takže tady to máme hezky. Hele, bleší trh, že jsme se šli podívat na bleší trh. Já si nejsem jistá, jestli tam je něco. Ten bleší trh jakoby. Není tam podle mě nic důležitýho, je to takový prostě, jako by nic. Pochopila bych, kdyby byl trh lásky nebo takhle, tak je to taky víc zajímavější než ten bleší trh. Vím, že tam nechodíme. Jinak máme tady jednu novinku od čtvrtka, dneska je sobota, od čtvrtka. A na to se podíváme, ale já si myslím, že oni mi tady nebudou chodit. Nevím, asi hold, někdo se stěžoval, nebo jak víte, tak doba je, tahle doba dnešní je celkem rasistická, když se to tak jakoby vezme. A přidali sem zahalené dámy. Nejsem z toho moc nadšená, ale co se dá dělat. Takže určitě bych je dneska chtěla vidět, takže já tuhle tu típnu, povídej si s ním o ochranářství. A jemu to taky típne, už je černý dost. Už mu to bude povídat, prosím. Doufám v to, uvidíme.
koupit něco zajímavého domů, myslíš si, že něco je zajímavý, a ok, tak s ní budeme. Samozřejmě, jestli jsme teďka, nevím, někdy jsem natáčela video, samozřejmě, jo, taky si mít si, a najednou mě to típlo, že nahrávka byla uložena, což nebyla, znova jsem to musela zapnout. Celkem mě zajímalo fakt, co to je, protože to dělá zatím jenom u Simíka, že třeba včera jsme natáčeli Roblox a s Robloxem se to ani jednou nestalo a u Simíka už teďka vlastně po druhý. Jakoby u jiného videa, ale chápeme se. No, zatím své zahalené dámy nevidíme. Tohle moje krásná kámojda. Převzat klíče od domu, co já k ní domů nebudu chodit. Ale sice bych mohla. Ne, já si převezmu klíč, protože vím, že já jsem ji už dlouho nehrála, vím, že má kokos. A samozřejmě moje siminka chce kokos, který zatím nemáme, což je úplně náprad. A tady máme naši babču. A jinak asi zatím nějak nevím, něco si koupit, dobře, jdem si něco koupit, chcem si něco koupit jako za křeslo, za panenku, budou strašně drahý, zácná, běžná, hihi, to vypadá blbě, škoda, že tady není třeba jako nějaká mořská pana, ale fakt panenky si brát nebudu, nejsem Venda, Venda je strašně uchylnej na panenky, bude se počítat, že když si něco koupím, takže to bude jídlo? Mohlo by být, jdem to zkusit. Celkem, jak tak koukám, tak lidi jsou tady prasata. Nevím, co to mají ve zvyku a já škytám. Jinak, dcera mi dneska do práce, do školy nejde, protože je neděle, takže v klidu, super. Škoda, že jsme teďka vlastně nejsme v přírodě, protože tady nemůžeme sebrat žádný kytky. Škoda, ale nevadí. Mohli bychom se pak někdy podívat, nebo mohli bychom... Jo, a tohle to jsme ještě nedělali. Je tady, to už je tady strašně dlouho, ale vlastně můžete tady objevovat nový jídla na těch festivalech. Můžete si je kupovat a samozřejmě je objevujete. A kdo je takový labužník jídel, tak proč ne? Jdem si ještě možná něco objednat, něco nového curry třeba. To nevím, jestli jsem měla, nebo jestli umíme. A mohla bych samozřejmě rozšiřovat své ochranářství, pokusit se o představení. Ona je vlastně celebrita, jsem zapomněla. O, mám něco pálivého a moc jí to nechutná. Nevadí. Já určitě budu chtít rozšiřovat své... Všechno rození, dík. Rozšiřovat své ochranářství mezi lidi. A tu webku tam fakt nedám. Lidi, omlouvám se, webka nebude. 2 z 27 receptů máme. A už se s někým holka seznámí, že já bych chtěla rozšiřovat své ochranářství. Protože to já potřebuju ke své práci. Jinak jsme 6, což je fajn. Ale mohli bychom se samozřejmě tady dát ještě třeba... nebudu to číst, protože bych si asi vylámala jazyk. Dobrý, máme to na 100, takže super, doufám, že manžel s dítětem se mi doma nezabili. Třeba jako neumřeli hlady, takhle to myslím. A ochutáváme, myslím, že 3. jídlo z 27, což je fajn. 1/9, když se to tak vezme. Což jsme úplně na začátku jídelního lístku. Nevadí. Dobře, festival nám skončil, takže my jdeme domů a jdeme se podívat na své květinky krásné, samozřejmě potřebuju na záchod, jak tak koukám a doufám, že zítra mě povýšej. Teda nevím to jistě, jestli mě povýšej, ale bylo by to fajn. Samozřejmě koukneme tady ananasadník, sklidíme nebo prodáme. Prodáme ananas, to bude jednodušší. Tady to asi nic, tady jsme to potřebovali zalít, nic, ne? Opravdu, dobrý. Jaha, my už to tady máme, tak dáme prodat vše, protože to zatím nechci. Když to bude trošku vyšlechtěné, tak by to bylo fajn. Samozřejmě teďka mi to je fakt úplně zbytečný. Ne, nejdem to nic omrknout. Co tohle? Jasně, určo se napapej, úkol máme udělený. Teďka nám dát
tak jíst? Oni nejedli jako celý den nebo tak? Nebo jak bych si to měla vyložit? Nebudu radši nad tím přemýšlet. To by bylo asi špatný. Jinak jak tak koukám, šel mi táto do práce. Aha, on mi má volno. A stane se. Nevadí. Dcerka by se taky mohla vykoupat, že jo? Protože nemáme... nebyli jsme se dlouho zaplavat. Dobře, ona přišla ještě za mnou. Hrozný. Je trošku otravná ta moje kámoška, ale co se dá dělat, že jo? Takový asi kamarády si nevyberem. Smůla pro mě. Nevadí. Necháme je vyspat a uvidíme konečně, zítra máme pondělí, takže nám jdou lidi do práce, do školy, takže uvidíme, co bude dál. Ha, máme krásné ráno. Takové jako celkem ta noc rychle utekla, což je možná i dobře. Začínáme dělat snídaní. Tady koukám, že opět máme petržel, což prodáme petržel a tohle. A ananas. Vážně jsem to prodala, teďka si nejsem jistá, jestli jsem to prodala. Dcera šla zatím na počítač, dobře. Čekáme zatím na snídaní. S mamkou budem dělat jít do práce nebo pracovat z domova? Dáme pracovat z domova, ať se trošku nenudíme opět. A máme tady provést postříka proti agresivním druhu a proškoumat jeskyni. Jasný, no. Taky svín nemám nakažený ani tyhle ty okolo baráku. Což je nemám nakažený ani tyhle ty okolo baráku. Což je škoda, vypadá to, že ne. Ani ananas nějak. A taky ne. Taky ne, blbý. Ale zalijem si gitky. Žená těma potvorama, tady taky ne. Jsou takový ty hnusný červený žítvorama, tady taky ne. Jsou takový ty hnusný červený žížaly. Myslím, že jsme je už viděli spolu. Což vypadá, že zatím zase nic. No nevadí. Tak jdem proskoumat svoji, teda naší tu proskoumat. Ne proskoumat vody jeskyň, co chceme. Jenom proskoumat oka. Ale myslím, že další rostliny tady na tomhle ostrově nejsou. Což je trošku blbý. Ale asi s tím nic jakoby neuděláme. Což je takový naprt. Nevadí. Jdem se podívat z tyhle ty. Mamka už asi typu už šla. Byla taková rychlejší. A proč dámy chodí uklízet sem? Uklízet sem, když tady má umyvadlo taky. Oh, želví se... Zóna, až chytám. Jdeme se podívat a pak se jdem koukat na želvičky. Krásně je to opět zase připravené. Že samozřejmě už jsme to jednou viděli, což je úplně krásný. Vám se to strašně taky líbilo, takže nebyla jsem jediná, jo? Pozbudit malé želvičky, že jdem si zase hezky užít ty svoje želvy. Takže super. A možná bychom mohli i napíhat úprk před krakenem. Lávové tunely. Jsem tady jediná, což nevadí, což je super, schovat se. Pokračovat v běhání, nejsi žádná truska. Kolem blablabla. Všechna svá kolečka v rekordním čase. Super. Samozřejmě dlouho jsme už neplavali. Jako obecně myslím, jako mořský pany, chápeme se, což by jsme možná měli, jakože. No jo, jsou prostě roztemný. Jsou krásný. Ale my se jdeme taky zaplavat. Teďka si nepamatuju, kde máme naší boj, jasně, tady máme naší boj. Ale já potřebuju tu vzdálenou boj, protože se chcem potápět. Volně se tady potápět se s výbavou vystřelovací harpunu, ještě nemáme hustý. Tak jdem trošku lovit ryby harpunou, jasně. Potápět se pro poklad, pro mušle. A volně se potápět, super. Fialová ploutev už tam je. Co mámka? Já vím, že prostě potřebuju tu debilní agresiv, ten druh potřebuju, ale bohužel asi s tím nic neudělám. A asi ho ani prostě jakože nenajdu, protože nejsou tady ty rostliny nakažený, což je úplně naprd. A nikam daleko se mi fakt jezdit nechce, nebo prostě cestovat, takhle to myslím.
Takže prostě smůla, neuděláme úkol, se svět nezblázní. Nemáme je třeba už nakažený? Třeba? Vypadá to, že ne. Nevadí, zatím dáme prodat vše, samozřejmě budeme vyhledávat i nějaké informace, aby jsme se trošku zdokonalovali. Teďka zatím hezky se potápí, to asi necháme hezky potápět. Ať ještě má 3 hodinky do práce, tak v cajku. A mamka se vrací, dobře, tak to necháme chvilku urychlený. To. A dcera se nám už přišla, tak sakra, jsem myslela jako, že budu mít chvilku čas. A jak to, že je v rozpacích? Aha. Běž se vykoupat. Proč se nejdeš vykoupat? Jaha, tam jí brání umyvadla. Tak to umyvadlo dám trošku jinam. No. Tak to trošku předěláme. Takhle už se bude moc koupat. Takže vykoupat a máme zemětřesení. Oh, malé mi to zabilo ženu. Přímo vedle ní. Oh. Dobře, to si taky vyfotím. To by mě celkem zajímalo, jestli by mě to zasáhlo, tak co by se mi stalo? To by mě trochu hodně zajímalo. Asi se to třeba buď někdy dozvíme, kapsa tofu třeba, ale třeba taky ne. Myslím si, že spíš asi ne. Ale co kdyby? Mušle matika, zajímavé věci jsme to našli. Ještě se bude potápět, dobře, necháme potápět. Mamka dělá teda jídlo a jí teda zatím jako nemůžem povýšit, protože prostě nemáme agresivní druh ve svých kytkách. Což je na prd. Jo, je to na prd. Ježišmarjo, ono se to potápí a nejde do práce, tak běž do práce. Už je v práci? Ne? Už tam asi jde? Jo, dobrý, tam do belha. Mamka se dá teda koupat, ne, jde na záchod, tak pak bychom se mohli jít koupat. Ale běž ještě na ten záchod samozřejmě, ono uší, super. A budeme dělat domácí úkoly, protože chceme mít dobrý známky, že jo. Jsme už říkali předtím, vylepšit na dovednost 4., což nevím absolutně, ne. Nevím vůbec, co. A zapneme to, protože tohle nemá moc hezkou barvičku. A zapneme to i tady. Samozřejmě budu asi vyhledávat i informace, protože to trošku chci urychlit. Což je, jsem nechtěla vyfotit, jo, k čemu mi bude kytka. Asi k ničemu. Teda jako vyfocená, myslím. S někým se hádat, vážně tady se mnou někdo přišel, abych se šla hádat. Dobrý, nezastihla jsem to, nebo spíše asi ten člověk odešel. A manžela mi stále nepovýšili. Já už fakt nevím, co dělám blbě. A nevadí. Zatím se asi ne, kde máme dceru. Šla se koupat. Jak neobvykle. Ani nevím, kdy mi vyroste. Za 10 dní. Ok, v dalším díle bychom jí mohli teda nechat vyrůst, aby jsme věděli teda, jakou bude mít ploutev, protože mě to strašně zajímá. A fakt, hodně. Čerstvý úlek. Dobře. Doufám, že jste si to přečetli tak jako já. Samozřejmě svý rozprešovače si hezky vypneme. Vyhledává informace, doufám, že jí to trošku nějak pomáhá. Vypadá to, že už budu mít 3. úroveň. A my už ji máme. Dobře, tak třeba 4. úroveň. A máme nějaký poznámky, tak si otevřem. Petr žel jasný. Tady máme zatím jakoby životní cyklus. Tyhle ty kytky zatím můžeme jenom prostě o nich něco vědět, ale zatím nevíme, jestli se dají i roubovat, protože máme malý level, nebo malou úroveň, jak se to vezme. Takže s ním budeme muset počkat chvíli. A říkal jsem si, že asi v této rodině bych nechala jenom jedno dítě. Asi jo, protože takový vždycky jsme měli 2 a vlastně s tím druhým jsme vždycky nevěděli, jako co s ním. Takže teďka bychom měli jenom jedno dítě, jednu krásnou dceru.
Ještě vůbec nemám teda šaj, na co bude dělat, jo. Ale určitě něco užitečného, bych řekla. Teda doufám aspoň. A doufám, že v dalším díle trošku se zase posuneme, co se týče těch rostlin, toho zahradničení, a doufám, že už mě zase povýší, protože to je úplně katastrofální, když vás nechtějí povýšit. Prostě to úplně na prd. Jednoduše. A já si myslím, že tady to asi ukončím. Asi to bude takový kratší díl. Já si myslím, že už jste si trošku na to zvykli, protože asi bych se tady ukecala, furt jsem stále nemocná, možná to slyšíte v mém hlase a nechci pokoušet to jakoby mluvit delší dobu. Pak mě to už bolí v krku. A není to moc příjemný. Takže lidi, uvidíme se dalšího videjka. Doufám, že se vám to líbilo. Škoda, že jsme neviděli ty zahalené ženy. Třeba v příštím díle bychom je mohli konečně najít, nebo kouknout se na ně. Třeba až budeme tuhletu holčinu naší přeměňovat, tak bys, jakoby vzhledově myslím, jako převlíkat a tak, tak bychom se na to mohli kouknout, když tak v zrcadle, nebo v nabídce. A uvidíme se dalšího videjka, doufám, že se vám to líbilo a mějte se krásně a čus.